Strana 10, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte příklady a vypočítejte je. Takže se podíváme na vzor. Vidím tady nějaký celek 806, rozdělený na dvě části, jednu neznámou část a známá část je malá 6. Takže ta neznámá část, to je jasný, plus. Ta známá plus 6 dává dohromady ten celek. Aha, a tady je otazník, neznámá část, a ten další příklad mě vypočítá, kolik je ta neznámá část. Takže od, té zna, od toho celku 806 minus uřízneme to, co známe, a zůstane nám tohleto. Takže 806 minus 6 rovná se 800. Takže já sem doplním o, místo otazníku 800, 800 plus 6 rovná se 86, 806, takže jsem vypočítal, že neznámá část tady je 800. Podívám se na druhý příklad. Celek 763, jedna část 63 a k tomu Neznámá část, já si ten otazník tam dělat nebudu, nechám to zrovna volné, abych to tam mohl dopsat. Rovná se celek 763. Jak vypočítám tuto neznámou část? Když od toho celku 763 odečtu, jako kdyby to bylo prkno odříznu, kolik 63. 763 minus 63 rovná se, kdo mi napoví? Už to slyším, 700. Takže 63 plus 700 rovná se 763, tato část je 700. Tak, to jsme si ukázali. Ačko, Bčko, pro jistotu zkontrolujeme, máme to správně. No a podíváme se na další část cvičení. A, ta je trošku těžší, tady už i hned. Počítáme tu neznámou část. Takže, jak jsme si to říkali? Od celku 971 odeberu to, co znám, a zůstává mi to, co neznám. 971 minus 71 rovná se 900. Takže tato část je 900. Plus 71, ano, dává dohromady 971. Tak, pojďte mi pomoct. Diktujte, napovídejte, kolik je celek. Ano, 607. Od toho odečtu kolik? Tu známou část, minus 7. No a 607, minus 7, z hlavy, rychle, výborně, 600. Takže 7, 7, pardon, plus 600 rovná se 607. To by pro ukázku také stačilo, můžete to dopočítat, kontrolujeme, máme, dobře. No, tak se do toho puste, já si myslím, že tohle není zase tak těžký.